Zdravím, vítám vás tu Davex a jsme tu u dalšího videa tak po hodně dlouhé době, protože no prostě teď jsou prázdniny, jsem všude lítám a prostě nesmím jako vlastně nic moc dělat. Takže prostě nemohl jsem nějak moc natáčet, nesměl jsem vystřihávat videa a jsem šel k těm problémům, že mi to ani nenatáčela kamera a prostě stavily se různé věci, takže jsem nemohl natáčet videa. Každopádně, teď jsem asi zase rybáře a pokud byste ode mě přímo něco chtěli, tak napište do komentářů a pokud se vám toto video bude líbit, tak dejte like a nejlíp je odběr. Jdeme na video. OK, kámo. OK. Tak jo, jdeme teda dět aspoň. Už jsem tady sám, vole. Opa vidím, že teďka zebnu. Ale jsem mega ve stresu. Kam mi se úplně potí ruce, to je úplně nepříjemný. Co tady vaříme, chlape? Uvaříme teba. OK. No, to určitě s mým skillem. Teďka vejce, takže já se jdu vrátit. Jo, kámo, tak to zadá obrovský. Zdrej. Možná tak ten bat by se hodil, no, ale jako... Co už, viď? Nejde. OK. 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 Kam, OK. Takže 1v3 docela trolem. Nevím, jako se snažíš zničit armor, nebo? Dobrý, kámo, pustě tam a nedělej tady cabiky. Oni tady mají respawn, OK, no. Vážně mám znovu zabít. Kámo, tady to bude nekonečný příběh. Okay. Chápeš, prostě týpek má podkopávat, to je. Ještě chci dělat. Bože, to je můj tým postih. OK, tak je postih, no. Budeš mu nadávat, chudákovi? Kdo se snaží mě zabít a ty mu budeš tady nadávat? Jo, lebo má chce podkopávat. No já tebe tam podkopávat. OK, to je první win. No, kámo, já jsem těma totálníma puťákama. Jo, ne, ty vole. A ještě mi to berou. Ne? No, jako nebude, jo, ale... Chcete bločku, no. Půjde se z těch diamondů, když to není úplně ideální, tak bylo nejméně bloků. Je. Docela v pohodě. A mě prostě kloužou prsty, kámo, takže... Já vím, že se fakt furt vymlouvám na to, ale... To je fakt katastrofa. Kvůli tomu musím dělat tady ten... Oh můj bože, že ten... Ne, nevím, jestli los je dobrý. Jako něco mi to říká, ale nevím. Ježiš, já tady potřebuji bloky, to jsem nevěděl. To jsem nevěděl. Ve dvou, jo. Hej, obestavat vejce, kámo. 2 krumpáč, stačí jeden. Ale po nás.
Haha. Skáca, to si dobre ubránil. Fakt, ty vole, fakt. Úplně. Kde mají vejce? Čau, Že tady Davix. bylo. Jak se máš, Já jsem ho tady hledal, já jsem tady byl na tajňačku a jsem ho hledal a oni prostě... Čau. Dobré, kam. No nazdar. Co tady zkoušíš? Kam to je fakt nepříjemný, jak mi kloužou ruce. Co zkoušíš? Co dělal? On neměl jako jídlo, nebo? Co dělal? Kámo, vrosky. Já vím, že se mě snažil schodit, ale... On jde to dělat? No, já se zahodit do vojdu. Ježíš, já nemám já nemám krumpáč. Už mě zajímá tady ten. Ty jdu si... Kam? Prdele. No dej mi bloky, dej mi bloky! Dělej. Hej, kámo, ty týmy jsou tak neschopný. Dopr... Ty vole, no tak to nic. Solo hra byla lepší? No jo. Kámo. Byl zabit. To znamená... Ty OK, já musím dávat pozor, kámo. Musím dávat pozor. Že tohle jako to by nedopadlo úplně nejlíp, OK, přiznejme si. To bylo slušný, kámo. To bylo nádherný vysloveně. Přeplněný, OK, kámo. Mě nezajímá, že to je přeplněný. No, a já nechci jít až k nám, takže já půjdu na střed. Třeba tam nějaký dia budou. Můj bože. Červený jsou zde. Kámo, tak to jde. Jsi až prdel. Kámo. OK, jo. Já se nemůžu nesmát, chlapci. Kámo, co to proved? Ach jako, on mi vzal diamanty, OK? To jako chápu, OK? Prostě chceš mít dia. A on si nás spadne, chápeš? On si podle mě... Co pak? Co pak tady? Dělej pojď se... Ježiš, perla. Nic. Ne, mám jí, pokud nebojte, mám nic ani... Já bych chtěl zabít toho oranžovýho. Profik, kámo, profíček. Ježiš, profíčku, co tady děláš zas? Profik. Co tady zkoušíš? Co tady zkoušíš, se tě tam? Tak čau, no. Kámo, co to je dneska, ty vole? Co to je? Ach jo. 31 je 18 plus 13, ne? Takže bomba. Takže ideální. Ty vole. Ty vole. Můj bože. Já to rozsekám tu hru, kámo. Pojďme ještě vejce. Kámo, já to tak krásně klačnou a oni jsou svině. No,
Každopádně myslím si, že pro dnešní video to bude jako vše, protože za mě jsem nehrál tak tragicky jako vždycky. První hra byla super, druhá hra se moc nevyvedla. A pokud se vám líbil můj výkon a tady tohle video, tak nezapomeňte dát like a odběr, moc mi to pomůže. Mám 12 odběrů, kámo. Chci se dostat někam výš, takže dávajte odběr. Čus.